Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme teď právě jedno takové krátké dílo, analytickou zprávu vnitřního prediktora SSSR. Je to analytická poznámka o perspektivách globální civilizace, o Rusku a USA. No a dostali jsme se k bodu 4. Volba prezidenta USA v roce 2016. Hlavní v uvozovkách mystické tajemství poloviny 20. století a jeho důsledky. Tak se do toho dáme. Přeji vám příjemný poslech. Zatímco v putinském Rusku politika běžela podřízena principu, kdo zná, ten pochopí, v USA liberálové dělají svou politiku, jak vnitřní, tak i globální, také pod mocí principu, kdo zná, ten pochopí a kdo nezná nebo není schopen pochopit, to je jeho problém, ale v trochu jiné podobě. Pokud se v Rusku v tom principu projevuje dělání politiky bez jakýchkoliv konkrétních ohlášení budoucích opatření, pak v liberálním světě, včetně liberálního establishmentu USA, se v tomto principu projevuje vědomý nesoulad ohlašovaných záměrů a veřejně oznamovaných plánů budoucích kroků. Přitom v uvozovkách pravidla hry jsou v liberální kultuře taková, že podřízení jsou zavázáni přijímat jako pravdu libovolnou lež výše postavených v hierarchii a zapomínat pravdu. V opačném případě jejich kariéra končí. V takovém režimu liberálové USA dořídili do začátku volební kampaně prezidenta, který měl vstoupit do funkce 20. ledna 2017. Ve výsledku byl 45. prezidentem USA zvolen miliardář, pomlčka nepolitik, který svou volební kampaň sponzoroval sám. Donald John Trump, narozen 14. 6. 1946. Jak předpokládali liberálové, kteří podle jejich názoru mají vše v globální i vnitřní politice všech států Západu, včetně USA, pod palcem a zaplacené jejich sponzory, volební kampaň Donalda Trumpa se měla stát penězi vyhozenými z okna. Avšak proroctví liberálů celého světa o nevyhnutelném vítězství Hillary Clinton a porážce v uvozovkách marginála Donalda Trumpa se ukázala marnými a v porážce Hillary Clinton byl ihned obviněn Vladimír Putin, z porážky by tady asi spíš mělo být, a ruští hekři. Navíc, když během volební kampaně roku 2016 mnozí občané Ruska drželi palce Trumpovi a negativně se stavěli k Hillary Clinton, která se státním sekretářem USA v roce 2009 darovala ministrovi zahraničí Ruské federace Sergeji Lavrovovi symbolické tlačítko s nápisem přetížení Pěrek Ruska na místo reset Perezagruska. A sám Vladimír Putin, na rozdíl od mnohých politiků Západu, nevyřkl jediné negativní slovo na adresu Trumpa a ani jednu podpůrnou poznámku na adresu Hillary. Tady k té Perezagrusce nadpis je proveden latinkou, což by bylo na místě, jen kdyby se i v Rusku psalo latinkou. To znamená, divoši musí používat abecedu civilizátorů. Za druhé, slova reset a přetížení mají v angličtině i ruštině jinou podobu a smysl.
A jdeme zpátky k základnímu textu. A ačkoliv liberálové prorokovali vítězství Hillary, nicméně i v roce 2015 byli lidé, kteří tvrdili, že prezidentem bude v roce 2016 zvolen Trump. Proto stojí otázka o tom, v důsledku jakých příčin se liberálové zmýlili v prognózách výsledků prezidentských voleb USA a v provádění politiky do nástupu Donalda Trumpa do funkce v roce 2017? Odpověď je jednoduchá. Prognózy a plány liberálů letěly do koše proto, že systematicky během celé historie liberalismu ignorují noosferní řízení a všedržitelnost jako údajně neexistující vymyšlené faktory. Ale tato odpověď si žádá objasnění. Pod vládou noosferního řízení a všedržitelnosti probíhají procesy zabírající časové úseky mnoha generací. Proto bez zkoumání globální předhistorie příchodu Donalda Trumpa na post prezidenta USA je v principu nemožné pochopit fenomén voleb prezidenta USA v roce 2016, to znamená, je nemožné pochopit, co, proč a s jakými perspektivami proběhlo v USA během volební kampaně 2015 až 2016. Zkoumání předhistorie otázky je třeba začít z Teheránské konference 28.11. až 1.12.1943. Během jejího konání prezident USA Franklin Delano Roosevelt bydlel na velvyslanectví SSSR, kde bydlel i předseda Rady lidových komisařů SSSR Josef Vysarionovič Stalin. Oficiální zasedání probíhala také na velvyslanectví Sovětského svazu, kam denně dojížděla delegace Británie v čele s Winstonem Churchillem. J.V. Stalin vyjížděl z velvyslanectví SSSR 30.11. do budovy velvyslanectví Británie, aby pozdravil Winstona Churchilla v den jeho narozenin. Franklin Delano Roosevelt, nakolik je známo, během Teheránské konference velvyslanectví SSSR neopustil. Oficiální historie zachytila tématiku, která se posuzovala na konferenci během zasedání, a ta je dobře známa. Ale existuje jedna otázka, která se nikdy neposuzovala ve spojení s Teheránskou konferencí. Otázka zní, a co se dělo v sovětském velvyslanectví, když tam Churchill nebyl a každodenní oficiální zasedání už skončilo nebo ještě nezačalo? Trávili Stalin a Roosevelt celou dobu osamoceně nebo se svými pomocníky? Nebo probíhalo i setkávání jich dvou o samotě vně oficiální tématiky konference? V to, že podobné neformální setkávání nebylo, se věří těžko, tím spíše, že historici píší o zájmech USA na Teheránské konferenci následující. Roosevelt byl zainteresován na setkání se Stalinem ze všech nejvíc. Bylo pro něj principiálně důležité znát pozici SSSR ohledně války s Japonskem. Roosevelt chtěl v uvozovkách očarovat Stalina, byl slavný svou pohostinností. Americký prezident vnímal Teheránskou konferenci ne jako setkání tří, ale jako setkání dvou a půl. Churchill byl tou polovinou. Ale možnost účasti SSSR na válce proti Japonsku byla v té době blízká perspektiva a v USA bylo na popud přítele Roosevelta Williama Donovana v roce 1942 vytvořeno řízení strategických služeb, kde do pracovní náplně patřilo přemýšlení o dalekých perspektivách. Ale o těch úvahách v oficiální historii není známo nic.
O účasti Churchilla na teheránské konferenci se informuje následující. V listopadu 1943 Churchill přijel do Teheránu v civilním oděvu, ale když spatřil Stalina v maršálské uniformě, objednal si urychlené doručení své vojenské uniformy královských vzdušních sil a do konce konference chodil jen v ní. Jednání byla složitá. Řeč šla o termínech otevření druhého frontu, směřování hlavních úderů a množství ozbrojených sil spojenců v těchto úderech. Došlo to do toho, že Stalin řekl Vorošilovi: ztrácíme tu marně čas. Ale dohody bylo přece jen dosaženo. Na závěrečném obědě, sedě mezi Stalinem a Rooseveltem, si Churchill pomyslel: napravo ode mě je velký sibirský medvěd, zleva americký bizon a já jsem malý anglický oslík, který jediný zná správnou cestu. Během konference dostal infarkt, začal zápal plic a srdeční záchvaty. Bylo spotřebováno příliš mnoho nervů a vykouřeno doutníků. To znamená, byla to konference především J.V. Stalina a F.D. Roosevelta. Přitom je třeba mít na paměti, že jejich vztahy měly také předehru. USA po nástupu do funkce Roosevelta obnovily diplomatické styky se Sovětským svazem. Bylo to v listopadu 1933. A aktivně se účastnili industrializace SSSR, což jim samým pomohlo překonat šokové následky velké krize organizované kurátory liberálů v roce 1929 s cílem přerozdělení vlastnických práv a pokračování globální politiky zbavení USA plné suverenity. Netrpíme iluzemi. Vše, co je napsáno výše a bude napsáno dále o noosférním řízení všedržitelnosti, je z úhlu pohledu lidí, pro které jsou slova noosféra a všedržitelnost prázdná, nepodloženými výmysly a domněnkami. Žádná argumentace vyjádřená ve slovech je nepřesvědčí. Aby se zamysleli nad problematikou projevů v životě lidstva a jednotlivce noosferního a všedržitelného řízení, potřebují ho nejen pocítit ve svém osobním životě, ale i popřemýšlet jak o smyslu vlastního života, tak i o proudu náhod, majících v něm místo a o smyslu tohoto proudu. Pokud to srovnáme s marxistickým, skrz řetěz náhod si prokládá cestu zákonoměrnost, pak to bude odpovídat v tom případě, pokud zpřesníme, že ta zákonoměrnost je mravně eticky podmíněna a jejím nositelem je noosferní a všedržitelné řízení. A existuje důvod domnívat se, že Teheránská konference byla i místem bojového střetu egregorů bolševismu a liberalismu. O tom, že během konference dostal Churchill mrtvici, začal zápal plic, dostal srdeční infarkt, o tom bylo řečeno v předchozím textu. Ale ani pro Stalina neproběhlo setkání s egregorem liberalismu bez následků. 2.12.1943 odletěl z Teheránu v Baku, odtud dál do Moskvy jel vlakem. Po cestě mu stoupla teplota a začala chřipka v poměrně těžké formě. Do Moskvy se vrátil nemocný, o čemž se oficiálně neinformovalo a stav se začal zlepšovat až za 10 dní. Pokud tato fakta srovnáme s tím, že většina nemocí má psychosomatický charakter a představují problém v obvyklém fungování organismu, mrtvice a podobně, a narušení biopolové fyziologie organismu otevírá cestu rozvoji infekčních onemocnění, chřipka, zápal plic,
Pak nemoci Winstona Churchilla a Josefa Vissarionoviče Stalina během Teheránské konference a bezprostředně po jsou důsledkem egregoriální války egregorů liberalismu a bolševismu. Franklin Delano Roosevelt netrpěl v důsledku jejich boje, protože byl v algoritmice obou z nich vnímán v té době jako cenný spojenec. Na rozdíl od Winstona Churchilla, Stalin ani Roosevelt nebyli idioty. Znali historii vlastní země a země partnera a každý z nich si uvědomoval, že každý ze sociálně-ekonomických systémů ve srovnání s protějškem má nějaké klady i nedostatky, kvůli čemuž nemůže být ani jeden ze systémů příkladem hodným následování pro celé lidstvo. Proto je důvod se domnívat, že v neformálním prostředí sovětského velvyslanectví během Teheránské konference J.V. Stalin a F.D. Roosevelt, pokud i společně nevypracovali, pak ucítili noosferní možnost vypracování a realizace nějakého dlouhodobého programu vzájemné pomoci obou supervelmocí na dobu po zakončení druhé světové války, jehož realizace by měla vést k vybudování sociálně-ekonomického systému společného pro oba státy, který by byl osvobozený od defektů předchozích sociálně-ekonomických systémů a disponoval výhodami každého z nich. A kromě toho by disponoval výhodami, kterými nedisponoval ani jeden z nich v minulosti. To nepředpokládalo vítězství jedné strany nad druhou, ale rozvoj každé z nich v pro ně společném směru za vzájemné podpory. A pokud analyzujeme zakládající dokumenty OSN, v nichž byla přijata principiální rozhodnutí na Jaltské konferenci 4. až 11.2.1945, pak OSN se vytvářela ne proto, aby byla nastartována studená válka, během níž tribuna OSN sloužila pro vzájemná obvinění, ale pro identifikaci a za vzájemné dobromyslné podpory řešení problémů všech národů země. To znamená vytvoření OSN na konferenci v San Francisku 25. až 26. 4. 1945 v té podobě, v jaké byla vytvořena od začátku, nepředpokládalo studenou válku po završení druhé světové války 20. století, ale leželo v řečišti noosferní algoritmiky sjednocení lidstva na pro všechny společných principech svobody a spravedlivosti pramenící z všedržitelnosti. Ještě jednou to přečtu. To znamená, že vytvoření OSN na konferenci v San Francisku 25. až 26. dubna 1945 v té podobě, v jaké byla vytvořena od začátku, nepředpokládalo studenou válku po završení druhé světové války 20. století, ale leželo v řečišti noosferní algoritmiky sjednocení lidstva na pro všechny společných principech svobody a spravedlivosti, pramenící z všedržitelnosti. Ale vražda F.D. Roosevelta 12.4.1945, start studené války 5.3.1946, státní převrat v Sovětském svazu započatý v roce 1953 vraždou J.V. Stalina a potom L.P. Berii zablokovaly na několik desetiletí realizaci té noosferní algoritmiky a vytvořily podmínky pro odhalení vší nechutnosti fašizujícího liberalismu v globálním měřítku. Ale poté, co po roce 1945 v
fašizoidní liberalismus odhalil svou nechutnou podstatu v globálních měřítkách ve všech oblastech planety a ona se stala jasnou dostatečně širokému okruhu lidí v různých zemích v jeho další existenci na Zemi s jeho principem rozděl a panuj není žádná výchovná funkce ani potřeba z hlediska řízení. V takovém vidění předhistorie vítězství Donalda Trumpa je porážka liberálů na prezidentských volbách v USA v roce 2016 nikoliv nějaká náhoda, neznámo jak vznikla, nikoliv úspěch ruských hackerů, údajně mobilizovaných zákeřným Putinem, ale výsledek noosferního a všedržitelného řízení a je to teprve začátek odchodu liberalismu na stránky učebnic historie a liberálů do péče psychiatrie. Zhoršení zdravotního stavu Hillary Clinton do takového stupně, že mnoho analytiků hovořilo o tom, zda se dožije voleb. Některé další náhody taktického charakteru, které se odehrály během předvolební kampaně, jsou projevy noosferního řízení. Pád kvalifikace pracovníků a jejich disciplíny v aparátu Obamy je také z části projev noosferního řízení ve vztahu k nim a z části projev jejich loajálnosti k vnitroamerickým politickým silám, které si přejí vyvést zemi spod moci více než staleté podřízenosti liberálně fašistické globální mafie. V souladu s tím se před 45. prezidentem USA odkrývají dvě možnosti. Zkrachovat USA jako pilíř vojensko-ekonomické moci světového liberálfašismu, možná s rozčleněním USA na několik suvenírních států. A nebo vejít do noosferní algoritmiky transformace globální civilizace a tím uskutečnit hlavní tajemství Teheránské konference. Volba je na něm. Ve druhém případě je mu zajištěna podpora noosférního řízení a všedržitelnosti, ale proto musí být vždy naprosto čestný před svým svědomím. Pak budou jeho dvě prezidentská období úspěšná a politika, které položí základy, bude stabilně prodloužena řetězem pokračovatelů. Jenom připomenu, že tento materiál je z počátku roku 2017, takže to je velice zajímavé a zdá se, že Donald Trump si vybral tu druhou možnost a má to velice těžké, ale prozatím pracuje de facto úchvatným způsobem. Za páté. V čem spočívá specifičnost Donalda Trumpa jako prezidenta USA? Hlavní je to, že se psychologicky odlišuje od většiny prezidentů USA minulosti. Ta odlišnost spočívá v tom, že většina z nich, včetně Obamy, přišla na post prezidenta poté, co byli nájemními pracovníky nebo nájemnými pracovníky. Většina takových lidí je slouhami peněz. Na rozdíl od takových v uvozovkách subjektů politiky, Donald Trump přišel z biznisu, který vybudoval sám. Podobné pozvednutí biznisu z úrovně středního podnikání na úroveň velkého biznisu je možné jen tehdy, když je člověku vlastní stavět se k penězům ne jako k cíli, ale jako k prostředku realizace cílů vyšší úrovně významnosti. Je jasné, že pokud je hlava státu psychologicky slouhou peněz, pak bude jedna politika,
A pokud je hlava státu psychologicky organizátor investic do budoucnosti, pak bude druhá politika a zcela jiné budou její výsledky. Slouhové peněz jsou z větší části řízeni zvenku podle principu, kde neprojde vojsko, projde osel naložený zlatem. A drtivá většina liberálních politiků, kteří se sformovali jako politici na principech toho, že někdo platil jejich nájemnou práci, jsou jednoduše levné prostitutky, nehledě na to, že jejich příjmy mnohokrát přesahují příjmy většiny obyvatel jejich zemí. Pokud mluvíme o zdrojích financování liberalismu a liberálních politiků a liberálních v uvozovkách intelektuálů v sociálních vědách a médiích, pak se jedná hlavně o lichvářský kapitál bank a spekulativní kapitál burz a nikoli v kapitál reálného sektoru, který v podmínkách liberálně tržního sociálně-ekonomického modelu existuje v lichvářské oprátce, kterou lichváři, pomlčka bankéři, podle své potřeby povolují, v závorce, což dovoluje úspěšně podnikat, jak se to děje v zemích takzvaného rozvinutého západu, nebo přitahují, jak se to děje v postsovětském Rusku. Donald Trump představuje z větší části kapitál reálného sektoru ekonomiky USA, spojený s územím USA, jeho přírodními zdroji a obyvatelstvem. To znamená, jeho existence a rozkvétání, jako i rozkvétání všeho reálného sektoru, je podmíněno existencí a rozkvétáním přírody a obyvatel samotných USA. Pokud příroda a obyvatelstvo degraduje, pak reálný sektor a vše s ním spojené, včetně kapitalistů, také degradují, limitně až do zmizení struktury globálního sociálně-ekonomického systému samotných USA. Přelít kapitály do kosmopolitního finančního sektoru, nespojeného s nějakým územím, který si navíc usmyslel o své nezávislosti na planetárních procesech, včetně noosférního řízení, se podaří málo komu, což se potvrzuje zkušeností klanů vládnoucí v uvozovkách elity Ruské říše, když se ocitli v emigraci ve výsledku vítězství v RSR. Nepřízeň liberálů Donaldu Trumpovi jako prezidentovi USA to není jen konflikt ideí, ideologií, přesvědčení, ale i konflikt kapitálu, reálného sektoru USA a jiných zemí a transnacionálního kapitálu lichvářského a spekulativního sektoru světové ekonomiky. A také je to konflikt usilování národů o suverenitu, to znamená o svobodu a spravedlivost a ambicí globální mafie liberálů na vykořisťování všech národů země a absenci odpovědnosti před nimi. Právě to poslední stojí za slovy Donalda Trumpa v jeho inaugurační řeči. Po příliš dlouhou dobu malá skupina v našem hlavním městě sklízela odměny vlády, zatímco to bylo na náklady lidí. Washington vzkvétal, ale lidé neměli podíl na tomto bohatství. Politici prosperovali, ale pracovní místa zanikala a továrny se zavíraly. Establishment sám sebe chránil, ale nechránil občany naší země. Jejich vítězství nebyla naše vítězství, jejich úspěchy nebyly našimi úspěchy. Zatímco oni oslavovali v našem hlavním městě, bylo jen málo co oslavovat, zatímco se rodiny po celé naší zemi potýkají s potížemi. Proto všechny změny začínají právě tady a právě teď, protože tento okamžik je vaše chvíle, patří vám.
patří vám všem, kteří jste se dnes tady sešli, a všem, kteří nás sledují po celé Americe. Toto je váš den, toto je vaše oslava a Spojené státy americké jsou vaše země. Na čem skutečně záleží, není to, která strana řídí naši vládu, ale to, zda je naše vláda řízena lidmi. 20. leden 2017 si budeme pamatovat jako den, kdy se lidé opět stali vládci tohoto národa. Konec citátu. A autoři? Světové zákulisí, majitelé a kurátoři biblického projektu Zotročení lidstva ve jménu Boha mají v tom konfliktu zájmy na obou stranách linie frontu. Z jedné strany mají sami zájem na likvidaci liberálně tržního sociálně ekonomického modelu, protože je generátorem globální biosférně sociální ekologické krize, hrozí jim samým a liberální mafie kvůli zvláštnostem jejich psychiky, mravnosti a etiky není kontrolovatelná a poučitelná. A z druhé strany jsou zainteresováni v tom, aby ani jeden národ nezískal plnou suverenitu. V takových podmínkách je pro ně jedinou potenciálně, ale ne garantovaně, výherní strategií, tlakem uměle vyvolávaných okolností, v závorce v uvozovkách hybridní válka, vykolejit politiku Donalda Trumpa z cesty pohybu směrem ke spravedlivosti a svobodě pro všechny na cestu nacionálsocialismu, protože nacionálsocialismus kvůli fungování v něm životu neadekvátních dogmat není schopen získat plnou suverenitu, vyžadující svobodu od dogmat a svědomité vnikání do podstaty problémů, se kterými se setkává společnost, aby ty problémy byly řešeny k všeobecnému užitku a ne v zájmech lživě chápaného blahobytu nějaké jedné národnosti nebo diaspory. Ale v této otázce není světové zákulisí všemocné. Ve svém vystoupení 25. ledna 2017 před pracovníky Agentury národní bezpečnosti řekl Donald Trump následující. Když je řeč o společenské bezpečnosti, pro politiku nezůstává místo. Nejsou žádní republikáni, demokraté, všichni se stáváme jednoduše občany, dobrými občany. Chceme bezpečnost ve společnosti a požadujeme bezpečnost ve společnosti pro každého. Chceme respekt, výborné školy, chceme, aby každý měl důstojnost. A slibuji vám, budu prezidentem pro každého. Konec citátu. A podíváme se na poznámku, ne, to je jenom odkaz. Autoři, pro ty, v jejichž chápání světa není místo pro v uvozovkách mystiku, noosferního a všedržitelného řízení, jsou uvedená slova prázdná deklarace o blahých úmyslech, jakých liberálové ohlásili spoustu během více než 100 let režimu jejich tyranie. Ale artikulovaná řeč má za svůj hlavní úkol řízení průběhu matričně egregoriálních procesů a v kontextu algoritmiky noosferního řízení se pronesení Donaldem Trumpem slov. Když je řeč o společenské bezpečnosti, pro politiku nezůstává místo. Nejsou žádní republikáni, demokraté, všichni se stáváme jednoduše občany, dobrými občany. Objektivně jeví jeho zapojením do psychiky egregoru koncepce společenské bezpečnosti. Toto tvrzení si žádá vysvětlení.
V uvozovkách politika v překladu z řečtiny znamená mnoho zájmů. Zájmy jsou vždy produktem subjektivismu, nevždy mravně a eticky zdravého a v davově elitárních společnostech z větší části mravně eticky defektního subjektivismu. Proto, když je řeč o společenské bezpečnosti, pak tam skutečně nemohou mít místo subjektivní zájmy s dodatkem defektní zájmy. Kdo s tím souhlasí, stává se dobrým občanem. To poslední znamená, že dobro je objektivně odlišné od zla a občané jsou nositeli objektivně dobré vůle a ne subjektivně egoisticky chápané v uvozovkách dobré vůle, která může být ve skutečnosti velmi zlou. Pokud mluvíme o podstatě takového jevu, který se označuje termínem společenská bezpečnost, pak je jeho podstata v tom, že způsob života společnosti se stabilně zakládá na objektivních zákonitostech všech šesti skupin, které byly uvedeny na konci části 2 této práce. To jsou objektivní zákonitosti a ačkoliv se projevují specificky v závislosti na přírodních podmínkách regionu prožívání a historické minulosti každého národa, jsou jediné pro všechny, pro celé lidstvo. Díky této okolnosti řízení se jimi v politice vnitřní, vnější a globální vylučuje konflikt zájmů s těmi politickými subjekty, které se ve své politice také řídí jimi. Ta okolnost otevírá možnost nejen ke vzájemně výhodné spolupráci různých zemí, ale i ke spolupráci jiného druhu, blahodárné pro všechny, včetně těch, kdo na první etapě zůstane dně systému spolupráce a teprve později, po dosažení nějaké úrovně rozvoje, vstoupí do toho systému. Ve spojení s tímto uvádíme fotografii billboardu Vis výše. To je fotografie, na které jsou společně Vladimír Putin a Donald Trump a je tam napsáno Udělejme svět společně znovu velikým. Nebo tedy udělejme svět znovu velikým, pomlčka společně. A přání, aby Rusko a USA konali v tomto řečišti, je nejen přání určité části společnosti Ruska a USA, ale i národů jiných zemí. Velikost světa, globální civilizace, je jen ve svobodě a spravedlivosti, což může být výsledkem života v souhlasu s objektivními zákonitostmi všech šesti skupin. Objevení se toho plakátu je také projev noosferního řízení. V daném případě je to informování o možnosti, kterou je hřích nevyužít a nerealizovat. Ta možnost dovoluje ne Rusku samostatně a ne USA samostatně schodit jeho liberál fašistů a osvobodit od něj celé lidstvo. Nebo tady je ale osvobodit od něj celé lidstvo. Nejenom pro Rusko, nejenom pro USA, ale prostě pro všechny a ideálně, když to budou dělat společně. Tak to mám velkou radost, že se mi tímto potvrzuje moje intuice, protože jsem už víckrát hovořila o tom, že Vladimír Vladimirovič Putin a Donald Trump společně pracují na stejném díle anebo budou pracovat, že až budou poraženy americké státní elity, tak potom přijde na přetřes, co s globálním prediktorem, protože ani tento s námi nemyslí dobře. No a dokonce i pan Xi Jinping, domnívám se, že patří k těm, kteří
pracují pro dobro lidstva. Nejsem sama, kdo o tomto hovoří, také Igor Panarin říká těmto třem lidem tři bohatýři nebo tři zachránci světa a podobně, tak jsem velice ráda, že se tyto úvahy tady teď právě v tomto díle potvrzují jako de facto reálný scénář. Tak přátelé, držme palce a pomáhejme, seč můžeme těmto velikým mužům, ať zbaví společně s námi, samozřejmě bez nás to nepůjde, lidstvo toho tisíciletého nebo několik tisíc let trvajícího jlha. Ještě máme před sebou bod 6, závěry. Celkově přišla doba, ve které být jednoduše v uvozovkách efektivním manažerem v zavedeném chápání toho termínu znamená být neadekvátním, a to znamená být reálným nebezpečím pro okolí a potomky. Jedním z případů takového v uvozovkách efektivního manažera je Winston Churchill. Genocida hladomorem v Bengálsku v letech 1942 až 1943. Organizovaná koloniální administrativou, okupační správou. Spoluúčast ve spuštění studené války jsou ukazateli jeho efektivity v páchání zla. Za účelem toho být akceschopným řídícím manažerem, který organizuje a podporuje řízení nějakých procesů, je nutné brát v úvahu noosferní řízení a všedržitelnost. Prostředek postižení všedržitelnosti je bezvýhradná upřímnost před svým svědomím. Otázka o noosféře je vně vzdělávacích standardů a vně v uvozovkách knižního vědění. Je třeba ji procítit každému samostatně a pochopit na základě vlastních citů. Slova mohou být jen ukazatelem. Podle pohledu V.I. Vernadského je noosféra Země produktem biologického druhu člověk rozumný. Alternativní pohled má kořeny v pohanských dobách. Podle něj je Země, naše planeta, naše matka, živá rozumná bytost. Je nositelkou noosféry od začátku, která existovala v jiné podobě i v té době, kdy ještě neexistovala civilizace lidí. Biologický druh člověk rozumný je v noosféře nositelem individuálního rozumu, to znamená, realizuje se v něm princip jeden organismus, jeden rozum. Může to být i jinak, mnoho samostatně nevědomých organismů může ve své vzájemné informační interakci nést jeden společný rozum. A i množství organismů nositelů individuálního rozumu také může vytvářet kolektivní rozum. Při takovém pohledu je v noosféře segment spojený s druhem člověk rozumný a v něm jsou egregoriální systémy a egregory vytvářené nositeli různých typů struktury psychiky. Zvířecího, zombí, démonického, protipřirozeného a lidského. A existují egregory a egregoriální systémy vytvářené kulturně svébytnými společnostmi a sociálními skupinami. Egregoriální systém nositelů lidského typu struktury psychiky bez závislosti na národnosti, to je soubornost. A ta je nejvyšší úrovní v lidském segmentu noosféry. Pro účel být efektivním manažerem v naší době a v budoucnosti je nutné cítit soubornost a všedržitelnost a vědomě na základě vůle konat v řečišti soubornosti.
Vnitřní prediktor SSSR 22. až 23. prosince 2015 a 30. ledna až 6. února 2017. A my jsme tímto právě dočetli analytickou poznámku o perspektivách globální civilizace, o Rusku a USA. Já si myslím, že to byly velice, velice povzbudivé informace. A je určitě důležité dívat se dopředu a uvědomovat si, co nám pomůže dosáhnout těchto cílů. Čili život v míru, dosáhnout života v míru, v dobrém spolužití všech národů, které nebudou jeden na druhém parazitovat, a to též se týká i lidí, a kdy tedy ten život se bude odvíjet ve spolupráci a ve spravedlnosti a v konání dobra. Takže není to žádná utopie, a ačkoliv v současné době procházíme těžkým obdobím, tak ale já mám pocit, že je to na dosah, že je to před námi a v docela blízké budoucnosti, pokud ovšem se budeme všichni snažit, alespoň my, kteří jsme už alespoň trochu probuzení, kteří se zajímáme o věci veřejné a o záležitosti celého lidstva a jsme ochotní pracovat na sobě i na společném díle. Tak si držme palce a hlavně všichni pracujme a buďme optimisty. Já si myslím, že je to skutečně na dosah. Co to znamená, to na dosah, jestli 3 roky nebo 30, to nedokážu odhadnout, ale myslím si, že spíš třeba ty 3 až 10. No a při čtení této analytické poznámky o perspektivách globální civilizace, o Rusku a USA jsme narazili ještě na jeden velice zajímavý materiál a ten si přečteme zítra. Také se týká poslání Ruska a USA v současné době a rovněž i matričně egregoriálního řízení. Takže zítra se máte na co těšit, vážení a milí přátelé, a já také. A nyní si dáme písničku a letem světem internetem začne asi o chvilku dřív. Příjemné odpoledne.